Zapl jsem to, Emily, jsem tu. Ej. Jo, a teď prostě chodíš budištěm a musíš najít takový velký kovový dveře. Počkat, to, že ti... to jsem hrál? Jo, a našel jsi východ? Nenašel. Jo, tak já ti poradím s východem. Já jsem to točil a sliboval jsem lidem, že natočím pokračování. No, tak já jsem u zrcadla, takže vím přesně, kam mám jít. A víš, co je hustý, že jsem to prostě sliboval lidem, že to klidně budu točit hodinu. Jo, ale a vykoukl tady nějaký černý týpek na mě. Jo, v pohodě, jestli to je zboza drohu, tak to je v pohodě, ten ti neublíží. Pokud to je teda ovšak týpek, který za tebou chodí, tak to je už potom zlý. No pak se za mnou teleportoval nějaký, no, to bylo minule. No, tak to je Stan. Dobrý Stan. Jo, moje jsou bílý, prostě mám bílý ty, Co bílý? Značky, prostě na zemi. Jsem si říkal, že máš na sobě něco bílýho oblečenýho, jakože máš něco bílýho. Ne, nemám. To už je NPCčko. Však tam běží ten vrah? Jsi jistý, že je to vrah? Však je černý, má svítí mu oči a má něco v ruce. To je Ralf. Jaký zdrhej. Ralf? Zdrhej. Každý z nich má jméno. Jo, to má, oni má... Tu se teleportl někdo. To je... Ten Stan. A on nic nedělá, on se za mnou jenom portí. A já myslím, že klon se jmenuje Fraud, myslím. A nejsem si jistá. No on se za mnou jenom teleportuje a nic mi nedělá. Hele, už jsem u dveří, takže... Jo, a tady vidím červený ty fleky. A počkej, čím děláš nějaký ty bílý fleky, nebo co? Já dělám bílý fleky. Ale červený fleky tady máš taky. A jsou i u východu, takže... A čím to děláš? Kvečkem. Aha, hustý. Saving progress a dusy pro tebe. Ježíš Maria, přišel ten týpek. Klon? Ne, ten... Ralf? No, jasný. Jo, Ralf je docela rychlej. No, dobrý, já tady mám ale plot. Teda mříže. Tak to si užijem. Oh, tu je Ralf! On mě bodl! On mě usekl. Jo, slyšela jsem to. Nevím, tak přibližně kde jsi. Dobrý. Jo, dobrý, vidím tě! Hej! Počkej, musel jsem si zavřít balkon. Ej, tak pojď. To jsi ty, čo? Jo, čus, pojď. A jak pravidelně můžu dělat ty fleky? Kve. A po nějaký době. Ty jako si to pamatuješ, tu cestu? Jo. No já jsem si to označila flekama, tak... jako z paměti bych si ji sama nepamatovala. A počkej, to se ti ukládá? Jak jako ukládá? No jakoby, když se napojíš... Když se odpojíš a napojíš, tak tam vidíš ty fleky furt? Ne. Pokud se napojíš na jiný server, tak ne. Aha. Pokud se napojíš na ten samej, tak ano. Jo, pěkný. A on jde po tobě, nejde po mně, protože když se na něj koukám já, tak on mě neposlouchá. On mě ignoruje. Nějaký? A hýbe se. Ne, tebe ne. No, už se zase pohnul. A přitom já jsem otočená. Oh, hej. Hej, jak se máš? Musíš počkat, až se tohle z toho tlačítko promění na zelenou. Ej, a to bude kdy? Za nějakou dobu. Tohle je businessman. Oh, hej. Ty vosy. Jo, to se... tak dopadne businessman, který není úspěšný dostatečně. Nestrkej. Prostě čekáme na zelenou, jak na přechodu. Ano, čekáme na zelenou a doufej, že tam není klon. Glenn? Klon. Jo, klon. Protože pokud ano, tak jsme všichni mrtví. Teda ovšem ty, já umím zdrhat. Jaký zdrhnu. Jo. Jo. Open the door, please. Nemůžeš skákat. Víš o tom? Vím. To máš jak v v normálním tycoonu. Víš, to dělá ten zvuk, když nemáš dostatek peněz. Oh shit! Co je? Co je? Co to? Co to sakra? Klon! To jsem jako... Stej! Co se to... Čau. Čau.
Ten klon se nehýbe, což je dobrý. A já jsem to jak... připomeň za pár vteřin, jo, až se začne hýbat. A já jsem jako mrtvý, jo? Jsi živej teďka. No, můžeš se restartovat znova a jakože spawneš se tady. Co, nespawnu? Jo, spawneš. Však Restartuj jsem... se. OK. Hello. What the fuck, jak to? Protože se ti to sejmnulo. To je hustý. Tam jsi vždycky... Jo, v pohodě, on mě teďka vystrašil, takže teďka nic nebude dělat. Teď je neškodnej. Ale bojím se trochu toho klona. Já do něj strkám. U toho nikdy nevíš. Jo, přistrč ho. Přistrč ho k rohu. Proč strkám sám sebe? Hele. Open the door, please. You. Rychle, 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 rychle. Běžím. Já nechci být s tím klonem ani vteřinu. To je ústý. A teď si tady dávej pozor na takové světýlko. Tak si dávej pozor, já to myslím vážně. A tady jsou taky ty týpci úplně stejný? Ne. Tady je červené světýlko. Červené světýlko. Těším se, až uvidím červené světýlko. Samozřejmě klon a... Prostě z Mejzu 1 můžou do Mejzu 2. Holy Jesus. Rychle pryč. Co bylo, jaký žlutý světlo? Říkám, tady si dávej pozor na žluté světýlko. Já čekám, jestli to bude červený. Ty ho vidíš jako červený, já ho vidím jako žlutý. Já ho taky vidím jako žlutý, ale myslel jsem, že bude červený. Jo, to já by bylo víc scary. Světýlko. Jo, já vím, ale to červený bylo víc strašidelný, chápeš? Já si cestu pamatuju na paměť, ani o tom nemusím přemýšlet a jdu automaticky. Jak si to můžeš pamatovat? Já nevím. A tady jdem taky za tlačítkem, jo? Jo. Ale tentokrát u toho tlačítka budeš mít kód. Nebo to máš něco takového lehkého na rozehřátí, ahoj! Co to? To je nějaká ženská? Jo. Oh shit, Ralfe! Jo. Co? Prosím? Co se sakra dělá? A tady je tvůj klon. Kámo, nevím, co tam dělá Ralf. Ale pokud nepůjde Ralf pryč, takže počkej. Nějak ho donutím odejít. On má nějaký extrémně velký meč. Zůstaň tady. Jak to rozkázala? Zůstaň tady. Mimochodem máš tu faninku. Kde? Na Nela. Aha, to je kdo? Ty ji znáš? Jo. Ale jenom z Robloxu. Musím dostat pryč, ne? To je nějaká Slovenka. Ralfe, šikovnej. Dostaneš pamasek za odměnu. Možná. O tom ještě budeme diskutovat. Pamlsek, jo? Asi za odměnu chce jako pamlsek moje srdíčko. To není příjemný. Chce tě sníst. Ano, teď se restartuj. Já už jsem restartovaný. Dobře, tak tam čekej, já se pokusím co nejdál odvést. A to mi chci říct, že půjdeme zase znovu celou tu cestu? Ale já si to pamatuju nazpaměť, tak v čem je problém? Jako není problém, problém je jenom v čase. Že bude trvat, než to zase se dostaneme. Já vím, já za to nemůžu. Prostě... to monstrum se tam zjeví kdykoliv a kdekoliv. No. A nevím, jako co je její záměr nebo... Zelený tlačítko, čus. Jo, tak já se nechám zabít. Kill me! Hit me! Jo, dobrý, už se vrací, takže rychle pryč. Jdeme pryč, rychle pryč. Jo, to jsi tady. A já jsem před chvilkou vylezl na to tlačítko. Jo, to je docela možný. Já jsem si myslel, že jsem vyskočil, ale pak jak se to proměnilo v zelený, tak mi to schodilo dolů. Každé monstrum má něco, čím ho můžeš zastavit. Nebo jak se můžeš vyhnout tomu, aby tě zabil. Ralf, tomu můžeš jakože chodit hodně do zatáček a takový. Jo, tady jsi to. To absolutně netuším, jak to funguje s ní. Já taky nevím. Sten na to se musíš furt koukat. No, chtějí si mě přidat nějaký lidi, nějaká, jo, to je ta Anela a nějaký domy girl. Měna? Asi taky nějaká faninka, co já vím. Pak tu budeš mít Jamese, příštím tom, Maisy. To... U toho budeš muset stát.
Protože když se pohneš, tak se probudí. Mhm. Já už tě zdraví. Fakt? Jo, se koukni. Jo. Já klidně počkám, jestli chceš pozdravit. Můžu pozdravit, no. Pravá. To bude pravá, faninka. Jo. co tu máme ještě dál? Jo, ty jsi to jako už dohrála celý? Jo. Kdybych to nedohrála celý, tak si nepamatuju cestu. A už nás zase followuje, Světýlko. Za tebou. Já se nechci otáčet. Jo, aha, já už to chápu, nesmím se na ní koukat. Možná. Nevím. Aha, absolutně netuším. Možná se na ní musíme koukat, nebo nesmíme, absolutně netuším. Já jsem na ní koukal i předtím nekoukal, ale i tak po mě šla. Ale jakoby reálně mám bráchu, ale nikdo to neví. Já vím. Ty to víš? To budou vědět. To teď to možná budou vědět, co jsem kadám. Ty, hej, vrať se, kam jdeš? Co je? Pojď, kam jdeš? Jakoby, jestli to lidi budou chtít, že jo, tak, nebo oni asi to budou chtít, abych s bráchou natočil video. To by bylo zajímavý. Bratr tak. Ne, normálně bych mu ukázal Roblox. Jo, tak to by dopadlo. To už se rovnou můžeš založit. Co to bylo? Já nic neviděl. Kámo, děláš si ze mě srandu. Já jsem chodila takhle, pak jsem se otočila a přímo ten tady přímo stál. A takhle odešel a zmizel. bych založil svýmu bráchovi ten YouTube kanál. Oh, Jesus. Je, yeah. What the fuck? Ona se zbláznila. No jo, no. Tomáš, to je jedna z těch fanek. Víš, ona chce autogram jenom. To by mě mohla nechat žít už. To je Yandere faninka. Jak si to můžeš pamatovat, vysvětli mi to. Protože mám na to takový jednoduchý... nebo ne? Příkaz, on to není příkaz. Přísloví prostě takovýho. Vždycky doprava. No, když není světlo, tak doprava. Když není světlo? Ano, když nevidíš světlo, tak jdi doprava. A když vidím, tak doleva. Ne, když vidíš, tak běž za světlem. Hustý. No ale fakt to funguje. No ale pobavilo mi to, jak jsi řekla. Já jsem čekal, prostě řekneš, jo doleva, a ty ne, běž za světlem. Tady se ti asi snaží dohnat, aby si konečně už umřel. Tak, doprava. Ty krása. Já už vím taky. A teď už to bude vidět polovina YouTube scény. Teď to bude vidět každý, no. Tak nejdřív to najdu já. Pak to ukážu všem ostatním a pak to bude vidět úplně celý svět. Super! Tak ty jsi to taky musela někde od někoho vzít. Ne, od nikoho jsem to nevzala. Já nevím, co mě to napadlo. Mě prostě napadlo, že půjdu po světle a když nebude světlo, tak jsem se rozhodla, že nějak... Že když tam nebylo světlo... Jo, opiš to. Co, o, to mám napsat? Tak já to opišu. Jo. To mám jako napsat doč... Aha. Jo. Oh. Slyšíš? Hustý. Jo, to je James, pojď. James? Jo, James. Jak vypadá, je pěkný? Jo, jako má docela hezký oblek, je to gentleman, ale... Jo, někomu tady vrzly dveře. A jsme v nemocnici? To já netuším. Asi v hotelu nebo v něčem. A přitom tady je to pořád stejný? U těch světel, nebo tady už je jiný plán? Tady už je jiný plán. Poprvé běž rovně.
A pak si jenom veď, jakože furt. Jak jsi mohl všimnout, tak tam byly ty dvě, tak nechoď doleva, ale rovně. No. Čau. Tady nemůže být ten. A, James. Co to je? Co f? A co dělá? No, James? No, pokud se nehýbáš, tak nic. Takže já se můžu hýbat. Ale když je blízko, tak ne. Jo. To je hustý. Ona se mu aktivuje ta hlava, jo, když se hýbeš. Ne, on se probudí, prostě to jsou jeho oči. Zajímavý oči. Jo, má jich několik. Taky se divím. Hezká koule. Jo, to je disco koule. Kdy se? Sayonara. Já jsem chtěla říct Sanojára. Čau. On tady rád prochází. Po mně tady lezou komáři. Rychle pryč. Potom mi lezou komáři. Jo. Ty zavři okno. Jo, a když dojdeš tady, tak běž. Cool. Cool. Jo, cool. Klidně. Jo, klidně si vyrob cool, nebo co? na upíry. Jo. Dřevěný cool. Ano. To je takový hororové dobrodružství s Emily. Slyším mu pípat hlavu, kde je? To není hlava, to je morzovka. Nebo aspoň myslím, ale čísla. V číslech, morzovka. Tak teď mě nechte... Hele, parchant! Tak to už jsem nestihla, tak počkej, já to napíšu. Zajímavý. Já musím teďka přemýšlet. Počkej, já se něco mrknu. Je tady otevřeno. Jo? On to napsal? Tak pojď k bossovi, on asi neví jak na toho bosse. To je docela možný. Saving progress. Zavřu si, ej. Tak. Počkáme na toho týpka, pak napíšu kód. Tady se easy. Jo, takže... Přejmě všechny sedmičky na pětky. Co prosím? No. Tady máš nahoře, tak tam přeměň všechny sedmičky na pětky. Takže mám napsat 8, 5, 9, 4, 2, 5, 1? Ano. Dobrý. Easy. Přijde tma. Schovej se za nějakej ten, za nějakou věc. Jak se mám, jak to mám vědět? Běž furt dozadu, ano, běž furt dozadu. Já nevím, kde jsem, absolutně, já nevidím. Běž furt dozadu. Jako rovně? Jo, to je boss. Ježiši Kriste, schovej se. Schovej se za nějakej sloup. Já ti říkám, schovej se za nějaký sloup. Jsem schovaný, neboj. Je. Jo, musíš se... neříkej mi, že jsi mrtvej. Ne. Jo, no, tak. Jak si to můžeš myslet? No, tak já to napíšu. Nazdarek. Prostě si schovej za slop a musíš se natočit tak, aby ti byla vidět jenom ruka, aby si na ní mohl střílet, ale aby tě on sám neviděl. Potřebuji zavřít ten chat. Jsi živej. No, ještě žiju. A jak dlouho to zabíjela ty poprvý?
Ježíš, já jsem na to byla sama, nikdo to nedokázal jako já. Jo, tak ty jsi tady profík. Jo, protože ostatní umřeli. No. Přijde mi, že je nesmrtelný. Za chvíli, počkej, za chvíli. A my jsme tady jako jenom dva? Ty jsi napravo, že jo, ode mě. Asi jo. Jo. No vidíš ty moje rakety, jak tam lítají, ne? Jo, jo. Ty jsi nalevo. Jo. Když mu nic neubírá! Ubírá. Jo, pojď, dělej. Pozor, střílí na mě. A kam mám běžet? Co mám dělat? Na ten, na bloky. Jo, na bloky, aha. A mám pořád po něm stříle? Jo. Hustý. Střílí teďka jenom po mě, takže jsi v bezpečí. A bude se potom ještě něco dít jinýho? Jo, pak přidá 4 bombičky. Jo, dobrý! Jak se mohla zvládnout sama? Normálně. Protože ty bomby jsou většinou jakože on se na tebe nekouká, když střílí ty bomby. Prostě si stoupneš do toho. Do mezery. Mezi ty bomby. Je. Yeah. Pozor, jde potom. To je normální zabiják. Pozor. A už, do mezery si stoupni. Chápu to, chápu to. Au, teď mě trošku hitl, protože jsem to nestihla. Zajímavý boss jako ale. Jako jo, tohle hra je docela propracovaná, no. Mě taky trošku hituje, ale parchant. Ještě je Frau 2, ale u toho absolutně nevím. Hele, kousek už. Poslední. Dobrý. Oj, vyhráli jsme. Hů, nice. Je. Yeah. To je konec, to všechno? Jo. Yeah. A ta dvojka, já jsem viděl, že tam je ještě dvojka, a to je těžký jako jo. To je těžký, hrozně těžký, a ještě by tě tam měl nahánět nějaký týpek s mečem. Myslím. Teda naposledy jsem ho teda potkala. Hustý, no. Tady teďka mě budou mít všichni v tom prvním videu za absolutního idiota. Já to vydám schválně, ale já jsem tam pořád jenom chodil. Já jsem nevěděl, co mám dělat prostě. Já jsem fakt chodil jenom pořád v té jedné stage, jakoby. Tam, kde jsou ty mříže. Tam jsem furt chodil asi 15 minut. Když uvidíš zrcadlo, tak si stoupni zády k němu a choď furt do toho. Do leva, myslím. No, jo, já se... furt doleva. Já jsem prostě nevěděl, co mám dělat a nechtěl jsem jako podvádět, nechtěl jsem se koukat na YouTube, jak to někdo dělal nebo tak. Chtěl jsem to prostě nějak zvládnout sám, ale očividně jsem to nezvládl. Mě to řekl kamarád jakože o tom zrcadlu. Mm-hmm. Ale to ostatní jsem si našla sama. A jako jo, bylo to dobrý.